Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je energetický odborník a člověk kritizující současné poměry, pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, vítejte a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. My jsme viděli ty... První se budeme bavit o zemědělcích, protože jsme viděli, my teda, co jsme tam nebyli, ale viděli jsme to v televizi, někde na videu, tak jste vystupoval na těch protestech zemědělců. Jak jste se díval na ty protesty těch zemědělců z hlediska západní Evropy, Polska, a z hlediska přístupu české vlády a premiéra? No tak já si myslím, že tady je diametrální rozdíl v několika věcech. První je, a co lidi kritizují, je, že ty čeští zemědělci byli příliš slušní. Ano. Oni se dohodli s policií, oni se dohodli s Prahou, s radnicí, jak budou postupovat. Oni teda říkali, toto je první taková akce, budeme slušní, nebudeme nic narušovat ani dopravu Pražanům, jdeme vyjádřit svoje názory. Jednak předali petici ministrovi zemědělství, za druhý svoje názory vysvětlili právě na Malostranském náměstí, najeli s technikou do centra, tak aby nerušili. Tak nějak to proběhlo, Malostranské bylo teda plný lidí, kteří poslouchali. KTV mi říkal pan Smetana, že ten jeho přenos ten den sledovalo 1,9 milionu lidí. Raptor mi říkal, že 400 tisíc je. Takže byla to akce sledovaná, byla to pokojná a oni to udělali, ty zemědělci, tak, protože tam nějak... To byl takový výbor těch zemědělců, kde jeden z členů, ale jenom jeden z členů, ne jako řídící, byl ten Zdeněk Jandejsek, pak tam byli různí zemědělci a tak dále. A oni teda skutečně to udělali tak, že říkali, tady vládo, máte těch nějakých 5 našich požadavků, které si jako můžeme přečíst, protože jsou velmi jednoduché. To je to snížení produkčního zemědělství o 25 až 30 % je nesmysl, protože to povede k nedostatku domácích potravin, což znamená, že to bude vyvolat dovoz nečerstvých až karcinogenních potravin z Jižní Ameriky, Ukrajiny a dalších zemí. A v těchto státech jsou používány antibiotiky, chemické kastrace. Přesto to vládě nevadí a chce snížit pěstování na tuzemských plochách až o 25 až 30 %. Druhá věc, to je úrodnost půdy, snížení produkce, kumulace plevelu a plísním zavedením toho úhoru. Třetí věc, oni nízké ceny zatížení právě daní z produkce kysličníku uhličitou, který není příčinou oteplování, ale naopak vede k růstu rostlin, takže nesouhlas. Další je zvyšování daní z nemovitosti, protože oni jim zdanili i ty plochy na polích, kde stojí traktory. Další stabilita cen nesmyslně vysokými cenami elektrické energie a zemního plynu, to chtějí snížit. Potom tedy chtějí zajistit konkurenceschopnost nižšími dotacemi z EU, dotace z národních zdrojů, to znamená, že oni mají 4x nižší dotace, než mají státy západní Evropy, přesto jim je vláda a ministerstvo zemědělství snižuje. Oni nechtějí dotace, říká je taky, ale odborujte všem, jinak nemůžeme přežít. A potom je to ta redistributivní platba, to je teda to těch prvních 150 hektarů. Takže ta úplně zásadní věc, dvě věci tam byly. První bylo zrušte Green Deal a druhý tato vláda musí odejít, protože je dost pravděpodobné, že se s ní tedy nedá na ničem dohodnout. Tohle předložili a teď má vláda 5-6 dní na to, aby předložila tyto požadavky na Evropskou unii a pokud tak neučiní a nějakým způsobem to se neospravedlní vůči této, bych řekl, těmto zemědělcům,
Tak potom už říkají, že bude druhá fáze a to už bude, že budou zataraseny dálnice, bude tady močůvka a všechny ty akce, jako je v jiných státech Evropské unie. Takže takhle to bylo a můžeme si potom ještě říct si blíže, jak to bylo vysvětleno na tom Malostranském náměstí. Já jsem právě citoval hned pondělí na to, v tom mém pořadu na dopisy posluchačů, že naši zemědělci byli oproti těm západoevropským, ale také polským, velice vstřícní a lidští, protože já jsem viděl ty záběry, že oni třeba na magistrále stáli ty traktory v jednom pruhu a nechávali to volný průjezd. Dokonce i policie pražská řekla, že nebylo narušeno ani průjezd, ani sanitky, ani vůbec nic, akorát na dvou místech, kde se soustředili ty traktory. A navíc jsem se taky doslechl, že policie hodně pokutovala ty zemědělce za to, že tam přejížděli pokusu dálnice, protože tam nesmějí. Takže co na to říkáte, že byli takhle ličtí a přesto stejně po nich ty policajti šli? No, to je právě ono, že oni, bych řekl, že skutečně chtěli těm Pražanům vyhovět, aby nenarušili dopravu, takže se seřadili do toho jednoho pruhu, dohodli se s tou policií, že nenaruší dopravu a mě jako na tom vadí, že ti Pražáci a vůbec obyvatelé České republiky jsou natolik hloupí, to se jinak nedá říct, opravdu hloupí až tupí, že nepochopili, že to ty zemědělci udělali pro ně a oni říkají, oni jsou nemožní, oni nic nedokázali, jo. Tam to postupovali jinde, totální krach této akce. Tohle jsou komentáře, jaký jsou ty Češi ubožáci. Jak to nepochopí, jak si kolem toho nic nezjistí. To je jako dost teda deprimující, jo, protože těch informací kolem toho, jak a proč je to takto organizováno, bylo dost. Každý si to mohl zjistit, to jim to vadilo, že mají prázdné silnice, že můžou tudy jezdit. Asi to snad ano. Není pravda, jo. Takže ne. Já na to koukám takhle, že selhali Pražané. Selhali zemědělci. Nejenom Pražané, pane Štěpáne. Já jsem si přečetl, když zablokovali Francouzi Paříž a dálnice, že mají podporu naprosté většiny národa, protože ti Francouzi si moc dobře uvědomovali a uvědomují, že se jedná i o jejich žaludky, o jejich peněženky, tak je podporovali. Totéž v Německu, totéž v Polsku. Dokonce v Polsku oznámili, že ten protest bude takový, že nedovolí ani průjezd záchrankám, vojákům, policajtům, humanitárnímu pomoci na Ukrajinu, nic. Takže ty naši byli moc jako vstřícní a přesto si vysloužili ten komentář, že to jsou proruské síly a proruští zaprodanci od pana premiéra. No co si o tom panu premiérovi máme myslet? Tam přece nebyla jediná věta, která by podporovala Rusko. A nebo o válce v Ukrajině. Nic a takového jsem neviděl. No, to je pravda. Tato vláda není schopná ničeho. Ona vlastně žije z toho, že organizuje nenávist vůči Rusku a Číně. Ano. To je jediný, co umějí. Nemají jediný argument. A ono se jim to draží. Tento národ je tak hloupej, že skutečně tomu věří. To jsme jediný národ v Evropě a proto u nás koblížek stojí 20 korun a v Polsku 2 koruny. To je přesně proto. Ne, že tady nejsou Orbánové. Tady, když jsou, tak je nikdo nezvolí, nikoho nezajímají. Ty lidi jsou absolutně otupělí, zhloupí tou propagandou. Já bych řekl už až vymité mozky doslova, zejména ta mládež. Oni vůbec nejsou schopni pochopit, že páchají svoji sebevraždu. Že se jim za to nikdo neodvění. Oni si myslejí, že jsou prozápadní. Západ už není. Tady je skupina lidí, která to tady chce zlikvidovat. Zlikvidovat ekonomiku, zlikvidovat zemědělství, zlikvidovat energetiku. A protože tato skupina velkých zemědělců se postavila proti té vládě a říká, my chceme zrušit Green Deal. No a co je to Green Deal? Green Deal znamená, že nebudete používat spalovací motory, že nesmíte topit v kotlech na plyn doma, že nesmíte topit v kotle na dřevo,
Jo? A to je prostě jedno za druhým, že prostě budete mít platit za emise z domu, za to, že máte auto v garáži. Za to budete platit, za to třeba, že nemáte zateplený barák. A když to nezaplatíte, zaplatíte pokutu, a když tu nezaplatíte, tak vás vystěhují. Ano. Tohle je Green Deal. A ten taky znamená v zemědělství právě to, že nebude se smět pěstovat na našich polích. Všechno budeme dovážet a víme, co to je. Když jabka v zimě nejsou ty naše tuzemské, tak jejich cena stoupne o 30-40 korun za kilo. No, až na 70 třeba. No a to tady bude, když tady nebude domácí produkce, to jak jste říkal, že Němci už to dávno pochopili, Francouzi a Poláci taky, ale čeští obyvatelé nepochopili, o co se tady hraje. Vůbec to nepochopili. Takže tento stát zřejmě zanikne a ty obyvatelé budou vyhnáni. Já už jsem došel k tomu záběru, že to je naprosto beznadějný. Tady tu otupělou věřenost vůbec přesvědčit o tom, co je může zachránit. Oni to vůbec nechápou. Neříkám, že vaši posluchači a tak dále, ale to je zřejmě třeba do milionu lidí a ty ostatní skutečně věří tomu, jak je chce Západ zachránit a jak je Putin chce zničit, že on tady zařídil, že tady koblížek je za 20 korun, zatímco v Polsku je za 2 koruny. To zařídil Putin a Číňani. No tak, co si pak o tom máte myslet ovšem? Víte, co je největší tragédie? Že v podstatě to obilí, o který teda třeba Poláci protestovali, zastavili vlaky s tím obilím, vysypávali to obilí na koleje, protože tvrdí, že to je kontaminované a je životu nebezpečné. A já jsem viděl videa, že jak to tam vysypávali na ty koleje, tak se tam slítli hejna vran, nebo havranů, nebo co to bylo, a vrány, a pak jsem viděl, jak tam ležejí mrtví. To znamená, že se zřejmě něčím otrávili, asi tím obilím. A oni to sem cpou a my jsme snad jediný stát, který to ukrajinské obilí bere, protože i Poláci už to zakázali brát. Spojené státy to zakázali brát, západní Evropa. A na druhou stranu, co říkáte tomu, pane Štěpáne, jak jsou ty naši politici, řekl bych, poslušní, vždyť to obilí nevydělává vůbec ani korunu Ukrajincům, vždyť jim tam nepatří půda. Oni na tom obilí, na těch polích jenom pracují, ale ty zisky mají z toho západní, především americké korporace. Tak co tak blbnou, když to ty Ukrajině vůbec nepomůže, to jde zase peníze jenom za moře. No, to je skutečně obrovská degenerace všeho, protože skutečně tak těch článků bylo publikovaná řada, že zejména americké fondy největší na světě, BlackRock, tam už vlastní desítky procent té nejlepší ukrajinské půdy, Zelenský to tam rozprodal. Ano. Jo, oni to tam vlastní a tam to, z čeho se pěstuje to obilí, to obilí je geneticky upravované. To, co je tady zakázané. A jak reaguje vláda? Jednak to, jak jste říkal, jsme jediný stát, který dovolí dovoz tohoto kontaminovaného obilí, doslova rakovinotvorného, do České republiky. To jsme jediný stát, který to dovolí. Jako nikdo jiný to nedovolí, jenom my. A teď si představte, že volali ze Slovenska, zase Tamček má nějaké spřátelené skupiny, a oni říkají, tím, jak Poláci zavřeli veškerý dovoz tohoto obilí z Ukrajiny do Polska, tak se všechno valí přes Slovensko. Ano. Takže my jsme zablokovali hranice s Ukrajinou slovenský a teď si uvědomte, že když to projde přes Slovensko, tak to všechno půjde k vám. Ano. Jako jo. Takže my tady budeme jíst tohleto obilí, jako který opravdu, že právě jak jste říkal, i ty Američani vydali zprávu, že teda do Ameriky ne. Protože to je horší, než to, co je v Americe. Tohleto obilí je zakázané v Evropské unii a včera. No co udělá česká vláda? No povolí to. Geneticky upravované potraviny můžou už do ČR. Takže my už teď tady bude mít každý druhý rakovinu podle zpráv letářské a ono se to ještě zhorší. A ta vláda to organizuje v podstatě toto. Ta vláda za to odpovídá, ona to organizuje a obyvatelům to nevadí. Jim je to jedno. Tady už se píše, že už jim mládež dostává rakovinu a jak jejich počet stoupá.
Všem je to jedno. Nikoho to nezajímá tady. Oni sedí doma u televize a říkají si, a proč těch váš 10 to ještě nezměnilo? No to jste zklamali. No tak to je asi úroveň českého obyvatelstva v poslední době. Jo? Kromě těch, co třeba poslouchají vás nebo KTV, ale zřejmě ta většina obyvatelstva opravdu chce spáchat sebevraždu. Chce docela úmyslně. A je jim to jedno, že budou vyhnáni z domů, že teda pomřou na nemoci a všechno tohle. Protože my jsme na tom úplně nejhůř. Já jsem si srovnával Polsko, Maďarsko, Českou republiku. Když se na to podíváte, Polsko, Maďarsko má obrovský přebytek státního rozpočtu. Maďaři snížili ceny elektřiny plynu o 20-25%. Mají obrovskou sociální podporu pro mladé, výstavbu. Několik let jsou na mateřské dovolené ženy. To samé je v Polsku, už jsem říkal o těch cenách. Podle naší vlády od ledna se ty relace v Polsku, mělo dojít k obrovskému zvýšení cen v Polsku. Není to pravda. Je několikanásobně, až několikanásobně ta cena nižší. Nikomu to tady nevadí. Jako prezident si vyjede nakupovat do Polska, premiér do Německa. Neboli zve lidi, jeďte tam nakupovat, tam je to lepší, levnější, tady nekupujte, protože tady, kdybyste kupovali, tak ty prodejci z toho odvádějí daně, z kterých se platí vaše důchody a všechny ty sociální, ale to my nechcem, jeďte si do zahraničí to levně koupit, jo, prostě ať ten stát zadlužíme co nejvíc. A to se jim daří. 4 roky po sobě máme největší zadlužení státu na světě. Na světě. No. Všem je to jedno. Neozve se jediný ekonom. Jo? Neozvou se jenom tak občas. Neozve. Do tisku to nepustí. Tohle jenom tak okrajově. No tak právě. Co tady kdo chce? Tedy co tady kdo chce ještě řešit? Na druhá jsem se taky dověděl od zemědělců, že oni jsou, ty řetězce si tady dělají, co chtějí, a vláda nezasáhne, na rozdíl třeba od Poláků, proto taky v Polsku ty řetězce tolika nejsou a držejí si tam svoje obchody, že se s naším zemědělcům nevyplatí jim prodávat brambory, protože ty jsou tak nízkou cenu, že dostanou víc peněz za tunu brambor, když je dodají do Německa, kde se to používá na ty bioplynové styty, na to spalování. Ale to se ani nespaluje, nevyrábí se ta elektřina z toho tady, ale vozí se to do Německa. To samý s obilím, českým zdravým obilím. Pane Štěpáne, co pak ta vláda, ta to dělá, protože musí, to je, ta je tam dosazená, to je jasný, ale co pak to ty lidi, jim je jedno, že tady kupujou potom nějaké portugalské nebo africké, nebo já nevím, odkud už holandské brambory za ohromnou cenu. My jsme se smáli za minulého režimu, že banány se budou kupovat, až budou lacinější než brambory. A oni jsou dneska lacinější, ty brambory. A podívejte se na ty řetězce, ty banány tam mají a skoro nikdo je nekupuje. Ale brambory musíte mít denně. No co to je za paradox v tomhle tom státě? No, co se týče těch řetězců, to, co jste řekl na začátku, je asi nejdůležitější. Já to říkám na tom, třeba na těch jabkách, že ty zemědělci prodávají do obchodu ty jabka třeba 10 korun za kilo, v tom mají veškeré náklady na sklizeň, ošetřování stromů, dopravu, všechno, zisk, 50 halířů na kilo max. Dodaje za 10 korun, řetězce je prodají za 40 a nemají žádný náklady. 30 korun na kilo. Ano. Když to vynásobíte, kolo, kterého tady prodají a tak dále, tak oni pak, když to je u všech druhů potravin, který se tady vypěstují, vydělají 100 miliardy korun. Potom provedou takzvanou daňovou optimalizaci. Ta znamená to, že oni sídlo třeba toho Lidlu a jiných je v Německu a ten Němec platí tento český, platí tomu německému lidmu nájmy. Ty nájmy jsou nesmyslně vysoký, k tomu je know-how, IT a všechny takovýhle věci. A když to potom nasčítáte, zjistíte, že ten zisk zmizel bez daní do zahraničí. Tady nějaký je, oni nějaký odvedou,
Ale když bylo takový, jestli se pamatujete, jako to, jak byla ta daň z mimořádných zisků za Ano. rok 22, no tak česká vláda jediná to nezdanila, když ty řetězce ještě měly vysoký zisk, tak to nezdanila, nechala je to odvést do zahraničí bez daní, zdanila to v roce 23 a oni už tady žádný zisk v té době nevytvořili. Protože už si poradili. Daňová optimalizace. Ano. Poláci, ty zavedli takzvanou daň z obratu. To znamená, to jsou ty prodejní ceny. Vy prodáte za 40 korun ty jabka, výborně. Tak zdaníte těch 40 korun. Jo, a hodně. Ano. A ty peníze, které z toho stát dostane, a pak je jim houby platný, když se švindlují náklady, protože to se platí daň z prodejních cen. A ty 100 miliardy potom jdou ti polský vládě a oni z toho dotujou ty lokální prodejny v malých městech a vesnicích. Tím pádem těch řetězců je tam málo. Tady, když žádný daně neplatí, ještě dostanou půdu zdarma, téměř od státu. Ano, ano. A daňový prázdniny. Tak zcela logicky se tady šíře jak rakovina. Oni nás tím zničí, doslova. Toto je nástroj likvidace České republiky. Tyto řetězce. To je tak, prostě ano. To je realita. A teď jsem se dočetl, pane Štěpáne, co tomu říkáte? Protože vy jste původně ekonom. Já jsem se dočetl, že konkrétně Lidl a jeho další řetězce s jinými názvy, který patří pod ten jeden koncern, takže ten Lidl vydělal v roce 22, měl větší zisk než celá Česká republika. Samozřejmě ne z České republiky, on to má všude po Evropě, ale to jsou ceny, které se, když do toho, já tam teda nechodím do toho Lidlu, jo, ale to jsou ceny, že se i v těch ostatních řetězcích, že se člověku točejí panenky a oni mají takovýhle zisky a vláda nedělá nic, ani tadle, ani minulá. Mně to opravdu připadá, jak jste říkal, že nás chtějí zničit kompletně, aby nás tady umořili a aby jsme se vystěhovali. No, to je to, co jsem říkal. Oni vůbec po nich nejdou, oni je nechají, aby si sešvindlovali ty daně. Jo, to znamená všechno, co oni vydělají na těch jabkách za 40 korun, kde mají 30 korun na kilo, to vlastně odvedou do zahraničí bez daní. No, v rámci dělají si nákladovou smlouvu na stovky milionů, pak jsou to miliardy nebo i 100 miliardy. To všechno bez daní odvedou do Německa většinou. No a tady vlastně zůstane minimální zisk, ten se zdaní a něco málo z toho je. Jo, no samozřejmě v Německu to mají tak, že je zákon o cenách, na rozdíl zase o Polska, který u nás je taky v platnosti. A ta skupina kolem Jandejska ho prosazuje. Proto ho vláda nenávidí. To je jediný důvod. On vlastně říká a sjel celou Evropu, v Německu to mají tak, že mají náklady třeba 100 dohromady a k tomu 20% zisk. Takže jabka za 10 korun, 20% zisk, za 12 korun se v Německu by se prodávali. Jo? Ano. Když oni tam mají větší náklady, tak se to nedá až tak, jo? Že ty větší platy a všechno. Takže to tak nevypadá, takže ten rozdíl není takový, ale u nás by to mělo být tak, že tady ty jabka jsou za 12 korun a ne za 40. Jednoduchý, tohle je v celé Evropě, kde ne, jenom v České republice. Jenom v České republice. Pane... A tady vidíte Prouza, šéf obchodu a služeb, říká, ty zemědělci, tak 10 korun za to jabko, to je nechutný zisk. To musíme sundat. Ale o těch řetězcích, že tam mají 30 korun, tenhle ten zmetek neřekne ani slovo. Placený státem. Přesně tak to je. Tam dosadil. Jak to, že tam je ve funkci? Jak to, že není ve vězení? Na doživotí. Ten člověk by tam měl být. Doufejme, že jednou přijde ta doba, že jim to sečtou. Snad. Podle všechno těmhle. To je stejný jako Zajíček zase v té energetice. Jo? To jsou nastrčení lidé, kteří takto likvidují energetiku, zemědělství a všechno. Ten člověk lže, lže a lže. A když už si neví rady a oni, ani ministr zemědělství, nikdo vám to neřekne, jak teda vydělávají ty řetězce. Ani slovo. Jandejska, který na to upozorní, řeknou, ale on měl 2 miliardy dotací. Jo. A já říkám, a jak na to přišli? No nějaký anonym napsal na Seznam, že Jandejsek měl 2 miliardy dotací. Seznam z toho udělal článek na 3 strany a řekl, Jandejsek
má 2 miliardy dotací. A hloupé obyvatelstvo ČR opakuje, Jandejsek má 2 miliardy, to je svatý, protože to je na seznam. Skutečnost je taková, že on to třeba má, ale za 15 nebo za 20 let. Zatímco Křetínský a Tykač mají dotaci 100 miliard korun za rok. Když si vemete, že zisk celého zemědělství je 8 miliard korun a zisk jenom 4 energetických firm je 200 miliard. Ano, to je rozdíl. A nemají žádný náklady k tomu, teď ten plyn teče sám. Ten se vůbec nevyrábí na rozdíl od elektřiny. Elektřina se vyrábí s minimálníma nákladama. Jo, ale my platíme nějakou šílenou vymyslenou cenu za elektřinu. Kdybychom použili kromě zemědělství ten zákon o cenách i na elektřinu, okamžitě jdou ceny elektřiny na polovinu nebo i na třetinu. Toho, za co se tady prodávají. Takhle to dělají všechny státy s výjimkou ČR. A tady vidíte tu řízenou destrukci toho státu. Z úrovně vlády, z úrovně zajíčků, z úrovně těch prouzů a těch lidí. Ale oni jsou pořád v televizi, oni žvaní, ty politici jeden hloupější než druhej. Vondra přišel na to, že Jandejsek před 2 rokama napsal na Putina, že schvaluje, nebo já nevím co, agresi, nebo co. Ano. Ten člověk to měl v šuplíku, nic neřekl, ale teď, když Jandejsek vystoupil na ochranu obyvatel, no tak to vytáhl ze šuplíku, tenhle ten člověk, a nakonec se zjistí, že on je absolvent amerického Asponu, stejně tak jako Fiala, stejně tak jako ty další, jako ministr vnitra Rakušan, stejně tak jako Pekarová, jo, a to je jedna za druhý, všichni tyto lidé jsou takto naučení, co mají dělat a jak se mají chovat. Tak tenhle člověk tohle použil stejně tak jako ten Čupr nebo Čopr, nebo jak se jmenuje, majitel rohlíku. No, Čupr. Říká, Jandejsek má tyhle ty zisky, jo, a dotace, tak já už od něj neberu. A je to absolvent Aspenu zase. Ano, ano, a ještě to rozšířil na další firmu. Proto já jsem tady už apeloval, aby se, ale ono se to už taky hodně po těch sociálních sítích šíří, že lidi nebudou rohlík kupovat. Ale tady o tom Vondrovi. Já jsem se dočetl, já jsem to neviděl, ale pak jsem se dočetl, že ty redaktoři přímo v tom pořadu zjistili, že to je fake. A on ten Vondra to udělal velice chytře. On řekl, já nevím, jestli je to pravda, ale tohle se mi dostalo do ruky, teď to tam přečet. A věděl, musel vědět, že to je lež, jo, ale jakmile se českému člověku z české televize dostane, nebo z televize dostane do uší jakákoliv lež, tak většina Čechů tomu věří jak slovu božímu. A už to běželo, jo. A já jsem zvědavej, jestli pan Jandejsek na toho Vondru dá trestní oznámení. No já jsem se s ním včera bavil a řekl, že ho podá. Tak to udělá dobře, protože to bylo... Já jsem řekl, já to podepíšu. Ano, ano, já se ano. Připojím, protože vidím tady tu lumpárnu, že tady ty absolventi Aspenu jsou zřejmě zaúkolovaní. Má vůbec se cenu bavit českou vládou, když jsou všichni absolventi Aspenu, tak se bavme rovnou s Aspenem. Ano, ano. Ano. Oni tady nic nerozhodují, oni zřejmě jenom opakujou příkazy nějakých přesně. Amerických skupin. Přesně tak, to my říkáme. Nemají žádnou vůli nic, oni absolutně, když se podíváte, oni jsou jak Blečci, oni Rakušan jede do Sokolava to, všichni mu nadávají, se tam směje jak debil, doslova. Jo, jak když má IQ, TQ. A ono mu nevadí, že ho všichni nenávidějí. A on jede dál a dál. A teď televize tam z něj vyrobí hrdinu jako z Pavla, dvojitýho agenta. No. Tak z něj vyrobí zase hrdinu, máme dalšího hrdinu, že když ODS jako nebude, to praví, no tak vystoupí Rakušan hrdina, který se nebojí jít do toho hloupého davu v Karviní, tupého. Teď oni, jak oni psali noviny, ty ne, že ty lidi za to, že ztratí práci, mizerná práce a všechno. Ne, oni jsou neschopní. Oni se o sebe měli postarat. Ne, že jim vláda jako zničí veškerou, že ty energie a všechno, ty potraviny draží xkrát než jinde. Ne, to se nebere. Oni jsou neschopní, že se o sebe. Tak tyhle dezoláti, hlupáci a já nevím co všechno, jak byli titulovaní, jo, ty za to můžou. A tenhle ten člověk tam jede mezi ně a pak ten tisk pro vládní Forum 24 Seznam, ty největší žumpy mediální. To je, jak říkal, jak bylo na jednom boze, jak jsme viděli, vypni ČT a zapni rozum.
Ano. No tak to v tomhle státě bohužel neplatí. Ty lidi nejsou ochotní a schopní vypnout tu českou televizi a začít přemýšlet, podívat se na váš vysílač, na jiný. Ne, oni nebudou, z principu nebudou. Oni se podívají a věří všemu, co tam je. No a tak to pak takhle vydá. Proto oni potom můžou mít v těch supermarketech schnilý maso zelený ze Španělska, poprošlý lhůtě zásoby, kterých se zbavují, nebo z Argentiny. Ano, ano, ano. Kuřata nacpaný vodou z Polska, kuřata karcinogenní z té Ukrajiny, karcinogenní obilí, to všechno se sem může... My jsme odpad, doslova odpad celé republiky. Všichni ví z Evropy, že když se něco kazí, tak to se můžou poslat, jenom snížej cenu. Všichni to ví a ví, že tady koncept, ta státní inspekce, ta zkontroluje tak 1% ani ne. A stejně toho drží. Všeho. A všechno ostatní se tady prodá. Ano. No, na tuhle úroveň jsme se dostali a můžou za to ti lidé, že jsou pasivní, a ty fabriky taky, že jsou pasivní, protože takovýhle politiky si tady nechávají. Oni nechají takto řádit. Přitom od vás, od řady televizí a rádií mají ty informace. Tak proč nejdou do ulic? Na co čekají? Nevím. Ale víte, jak to dělá teďka Rakušan? To jsem se dozvěděl od jednoho našeho posluchače, který tam byl. On si tam sebou po ty zkušenosti, když mu tam všichni nadávali, jak jste správně řekl, on se na ně usmíval, jak kde byl, tak on si tam teďka vozí klaku. On si tam sebou vozí skupinu lidí, kteří mu dají domluvené otázky, kteří mu fandějí, aby to vypadalo, a je to tak v záběrech udělané, aby to vypadalo, jak je úžasné, jak je skvělé, jak je dobré. Přitom tam vůbec nedají ty lidi, kteří by tam nepustějí, ani ty lidi, kteří s ním nesouhlasejí. Jo, ty se tam nedostanou. Ten náš posluchač to říká, že se tam nedostal zkrátka. Ho tam nepustili, protože věděli, že je proti němu. Jo? To je všechno humbuk a ty lidi v té televizi na to skáčou. My za minulýho režimu, pane Štěpáne, jsme se naučili číst mezi řádky, poslouchat mezi slovy jednotlivý ty a naučili jsme se vybírat. Dneska ty lidi jsou důvěřiví jak ptáci blbouni, kteří chodili těm lovcům přímo pod ty klacky, kterýma je ubíjeli. No, je to tak, no. Je to bohužel tak, že by člověk řekl, že s postupem času se počet těch lidí, kteří jako už pochopili, že asi tak oblížek za 20 korun tady a v Polsku 2 koruny není normální, že se zvýší a že si s tou udělají nějaký závěry. Neudělají. Prostě jim to jedno. Ono je to prostě nezajímá, oni se tím nebudou zabývat. Tady je Putin, na to se musíme podporovat Ukrajinu a nic jiného řešit nebudeme. Vždyť jsme nejlepší. Ano. A že ty Rakušáci a všichni, kteří dovážejí ten ruský plyn, Italové, Francouzi, Španělé, Němci, taky jo. Ano. Ty všichni nás tady skoupějí, naše fabriky, naše domy, za ten ruský plyn, který mají za 4 koruny ano. A my za 15. To nevadí, to se může, to je správný. Hlavně my nesmíme za 4 koruny kupovat. Ano. To nejde. Víte, ono s tím je to tak, že já jsem si viděl takovou studii podporu Evropské unii asi před 12-15 lety a tu si nechali udělat, tenkrát si to nechal udělat Sobotka z ČSSD a byl zhrozený, že tam bylo 82% lidí proti Evropské unii. A teď v současné době ty lidi za těch 15 let, ty starší lidi, kteří mají rozum a uměli analyticky myslet a srovnávat pamětníci, tak ty hodně vymřeli a dorostli mileniálové, kteří už nic jiného než vymývání vosku neznají. Takže procento lidí, kteří umí uvažovat, pane Štěpáne, klesá. To je ta tragédie. My jsme stále a více blbější národ, který bude věřit, i když by ta vláda jim řekla, teď se podívejte jenom, pan Pavel, on řekne, že musí dělat administrativní odvody. No co to znamená?
aby zjistili, jak na tom ty mladí jsou, aby mohli je poslat někam na Ukrajinu. Když to Fico řekl jasně, že některé krajiny na Evropské unie uvažují a na to, že budou posílat vojáky na Ukrajinu. A oni tomu nevěřej. Oni tomu nevěřej do té doby, až tam bocnou v té válce. Přesně a to tak. Se bocnou. To já jsem přesvědčený, že ano. Protože oni je tam pošlou. Ta evidence, co říkáte, to znamená, že oni všechny ty muže podle jejich schopnosti a pracovní kvalifikace si rozstřídějí. Přesně. A pak už to bude, jako když byl rok 2019-14. Najednou budou plakáty, mobilizace a konec. Rus a všude rozšiřují, Rus nás ohrožuje, Rus na nás bude střílet rakety a vsadím se, že dneska, jak se baví v Paříži o NATO, tak se dohodnou, že oni začnou střílet na Rusy rakety a Rusové budou odpovídat. Uvidím. A v novinách se objeví, Rusové na nás napadli a Mlejnek na maso. 500 tisíc Čechů narukuje na Ukrajinu bez zbraní, protože naše armáda je nemá. Tak je ani nemůže vyzbrojit. A oni je tam pošlou do první linie. Tak, jako to dělají Ukrajincům. Tam, když to člověk slyší, ty zprávy, tak oni je poslají do autobusu, pošlou je bez zbraní na frontu, tam je vyhodí z autobusu, tam teprve dostanou nějaký zbraně a ústup nebožný. Tam jsou týlové jednotky, které jim nedovolí, aby prostě se stáhly. Jo? Takže něco podobného chystají pro ty hloupé státy a jediný stát, který tam půjde, Maďarsko tam nepůjde, Orbán se toho dneska nezúčastnil, Fico tam jede s tím, že on do války nepůjde, ano, že slovenští vojáci nepůjdou a Fiala tam je, že půjde a ještě bude posílat zbraně. Ano, ano, ano. Víte? A lidem to nevadí. No tak ať pošlou svoje lidi do války. V tom, to je, v tom roce 19... Stejný jako, že děti budou tady jíst karcinogenní obilí a kuřata, není problém, no tak pošleme muže do války. Tohle jako zřejmě chystá ta vláda a povede se jí to. Největší pravděpodobností se jí to povede. Proto... Už to chystá. Chystá, ano. Proto ten náčelník... No, bohužel to tak je, jak říkáte, že jsme jediný stát, který toto nepřežije. Nemůže to přežít s touto vládou. Nemůže, protože on tam jede ten Fiala a uvidíte zítra v novinách. No, jsem zvědavý. Jsme se na podpoře Ukrajiny. Bojou za nás, hrdinové. Musíme jim pomoct. Ano. A to jsme nikde v žádném tisku jiného státu to nenajdete. Tolik nenávisti pěstovaný vůči Rusku, Číně a tolik článků Rusko nás brzy napadne. To nikde není. Ne. Jenom u nás. Nikde jinde to není. Pane ty Poláci, který dejme tomu teď mobilizovali 250 tisíc vojáků, tak oni to mají jako i na svoji ochranu. To není, že by vtrhli jako do Ruska. Jo, to ani náhodou, jo, na to nejsou připravení. Ale oni to mají tu mobilizaci cvičnou a skutečně na obranu svého státu. No, protože... To budeme mít tak, že tady máte koridor a běžte. A Ukrajinci, kteří tady jsou, budou tady sedět a užívat si. No asi to tak má být. To je přesně ono. Já jsem slyšel nebo viděl video nějaký z Ameriky to bylo. Bylo to tam přeložený, takže nebyl slyšet pořádně zvuk, takže jsem tomu, co říkali, nerozuměl. Ale tam se mluvilo o tom, že Zelenský je naštvaný na ty své souputnické státy, protože on ví, že má 4 miliony mužů v braném věku, to znamená vojáků potenciálních, rozsetých po Evropské unii a po světě, a on žádal, aby je posílali zpátky, aby je mohli poslat na vojnu. A jediná Litva jim v tom vyhověla, že v podstatě tam repatriovala. No jenom, že ona jich Polsko taky. A Polsko taky, jenomže byl masivní exodus z Litvy a z Polska, nadspalo se to k nám. Jo, tak to je možný. Aby se tady, no, protože my je nepošleme. Ano, jo. My je nepošleme. Přesně no, tak. Jasně. My tady potřebujeme, aby nás bránili, kdyby tady někdo povstal. A jak si ty lidi mladí, já jsem četl taky v diskuzi, no, teď nemáme ani kde, a to říká nějaký odborník vojenský, nemáme ani kde ubytovat a takovýhle věci. Můj děda pocházel z Moravy a protože měli stateček, tak měli loveckou flintu a on, hloupej chlap to řek, jako mladý kluk, takže ho v roce 14 let vzali, haftli na vojnu, byl 3 neděle v Brně ve výcviku nějak a protože uměl střílet, tak ho hned dali do průzkumu, buď do průzkumu, anebo na odstřelovače a šel,
Jo, a nic to nevěděli a šel na východní frontu. A tyhle ty lidi je tam posílali jako do mlejnku na maso. To je totéž teďka. A ty lidi si to neuvědomujou. Oni si z toho dělají srandu. To tak, co tak budou vědět. No asi nezbývá, než aby tam skutečně odešli a až potom to bude prostě tragédie, protože jako to, co se tam může stát, jako kolik tam může být mrtvých Čechů, to může být neuvěřitelný číslo. No, taky jsem dneska, co říkáte tomu, pane Štěpáne, že pan prezident Pavel nepovolil 56 žadatelům o dobrovolnictví na frontě na ukrajinské, protože měli tady nějaké exekuce, soudní rozsudky, jo, a tadyhle ty věci, že tam předtím utíkali, a na druhou stranu dalších 20 tam povolil. Vysvětlete mi, prosím vás, pane Štěpáne, co to je za povahu člověka, který buď je totálně blbej, anebo sebevrah, který se dobrovolně nechá naverbovat na Ukrajinu, když tam denně padne okolo 2000 lidí na obou stranách. Co to je za lidi? No, jako nevím teda, ale co jdou zprávy, tak Kyjev je pohoda jak v Praze, oni si tam užívají. A když teda, co mi říkali ty Ukrajinci tady, když oni je tam verbujou, no tak oni nejdou, oni je potom hledají, až je někde najdou, tak je znova přemlouvají, tak zase nejdou. Na potřetí se vyplatí, že něco zaplatí a zas tam taky nejdou, jo. No. Takže takhle probíhá ta mobilizace těch ukrajinských vojáků v oblasti Kyjeva a spol, jo. Takže tam je pohodička, kavárničky. Ano, ano, to viděl jsem, ano. No. Takže ty další vojáci zřejmě tady opravdu utíkají, nebo tyhle ti občané před odpovědností tady. No a jdou se tam schovat v podstatě. No, někde tam zmizí. Jo, někde tam zmizí a jako já nevím, proto jako proč to dělají, že jo, tak jich je pár, to znamená, můžou to být skutečně třeba i přesvědčení lidé, anebo opravdu, že teda utíkají před nějakou svojí odpovědností. Těžko říct, ale to je 0-0 nic. No jistě, já vím. Teďka jdeme na další téma. Slibujou nám tady, já jsem nedávno slyšel pana premiéra, který tvrdil, že se bude snižovat cena elektrické energie, ale lidi, kteří dostali vyúčtování a kteří se na to zjistí, tak jak si se ta cena nesnižuje? Tak proč teď říkají teda pan premiér, že se bude snižovat cena energie? Od kdy? Když já to teďka vidím, že se nesnižuje. Zase lže. No tak tam příčiny jsou asi dvě, jo. První je teda, že ačkoliv se ta nákupní cena plynu i elektřiny na burze dramaticky snížila, tak obchodníci to promítají na své odběratele velmi málo. Dokonce využívají situace, řeknu případ, co jsem zažil u více případů u ČEZu. Cena byla třeba 20 korun za kubík, dneska je na burze 7 korun. Tak by se to mělo snížit z těch 20 korun třeba na 10 až 13. Ano. Ne, oni tam nechají těch 20 korun a vy máte ve smlouvě stávající, že když 3 měsíce před ukončením platnosti té smlouvy ji nevypovíte, tak vám platí další 3 roky. Yeah. Tak vám ta těch 15-20 korun zůstane další 3 roky, ačkoliv ta skutečná nákupní cena bude 7-8 korun. Takhle to dělá třeba ČES. Jo. No, takže teoreticky je teď nejlepší doba, já to řeknu na případu jako dvou, jedný občanky, která platila elektřina plyn 120 tisíc za rok. Já když jsem to slyšel, ještě se jí vysmívali v tisku, jo, že jaký má problémy a hahaha, protože taky měla svoje názory, které zrovna nebyly, jako bych řekl, neodpovídaly přáním této vlády, měla prostě svůj rozum. No takže se jí vysmívali, no tak jsem k ní zajel domů, vzal jsem si ty faktury a z těch 20 korun jsem jim to snížil na 70. Prostě změnou dodavatele, jo? Yeah. To je malý případ. Pak jsem jeden velký penzion, který kde je i kuchyň. Podobný případ, slyšel jsem jako takový zoufalý nářky, kouknu se, opět tam ČES, podíval jsem se na elektřina, plyn, oni tam vyváří hodně i pro město, pro ty podniky, všechno. Platili za elektřinu, plyn, tím pádem dohromady 800 tisíc, sundal se jim to 300 tisíc.
dodavatele. Jo? Takže já to takhle dělám, to, co stíhám, různě okolo sebe, že prostě se musíte podívat, no, já jsem zjistil, že 90% lidí, ale i třeba z oblasti energetiku, nerozumí fakturám. Nejsou schopní se v tom orientovat. Já teda nejsem. To se přiznávám, že já nejsem, já se v tom neorientuju. Já tomu no, vůbec nerozumím. Já se vám nedivím, jako jo, protože když u elektřiny máte 10 položek, no. Máte tam platbu zajistit a systémový to a služby a příspěvek na OZE a tady ta daň a tamhle to a teď no, ještě ne. Zbatlaný, spatlaný na 4 stránkách, no tak pak je z toho každý dělen. Ano, ano, ano. Ale v podstatě to není až tak složitý, dá se podívat na pár položek, který člověk ovlivní a to je to, co říkám, takže my můžeme když tak udělat třeba i pro vás nebo pro nějaký lidi a lidi, kteří třeba, řeknu příklad, platili ještě loni zálohy 3 000 a najednou platí 8 000 měsíčně nebo platili 8 000, že mají velký spotřeby a teď 20, tak vám třeba napíšou, vy mi to pošlete, já se na to podívám, jo? Budu potřebovat fakturu a smlouvu a poradím ji. Dobře. Tak jak to stihnu. Dobře, to jsou ty extrémní případy. Samozřejmě, když někdo, to jsou lidi většinou, kteří jako se tím nezabývají a došlo k tomu, co říkám, že jako se jim prodloužily ty ceny za ty vysoké ceny energie, takže jim to nekleslo. Myslím, ta silová, ta dodávka elektřiny a dodávka plynu, jako ty komodity, co spotřebováváte, se jim moc nesnížilo, protože obchodníci to nesnížili a využili ty možnosti, ty smlouvy, že si to prodloužejí na další období. Jo? A k tomu došlo ta druhá část, to je ta část, kterou bych řekl, obyvatel neovlivní, to je to, co provedl stát a stát provedl zase lumpárnu, protože máme nejvyšší inflaci, nejvyšší zvýšení ceny elektřiny v Evropě v té složce, o který rozhoduje stát. To je takzvaná ta regulovaná. Jo? To není ten plyn a elektřina, co spotřebujete, ale to, co platíte za ty sítě, ano. Za tu distribuci a všechny tyhle poplatky. No a to zvýšil nejvíce v Evropě. Zase se Eurostat diví, jak je to možné, že zase Česká republika opět na čele. Takže to, co se snížilo v té elektřině a špatně a plynu za tu dodávku, tak je kompenzováno tím, že ta druhá část ceny se zvýšila tak, že celkový výsledek je, že se ta cena zvýší třeba i o 50-80% jako celková. Jo? Když to řeknu, u domácností se ta platba za distribuce zvýšila o 70%, u třeba tepelného čerpadla, který vláda nutila lidi, šetřete tepelný čerpadlo, to je náš zázrak, tím uspoříte a všechno, tak tam je zvýšení o 140%. Ty brďa. U velmi vysokého napětí, velmi vysokého u elektřiny pro firmy je to i 200%. Jo? Tak tady přesně vidíte a všechno je to dělané proto, že máme státní energetickou koncepci, že tady budou jenom solární elektrárny. Národ je opět zblblej doslova, že si mají všichni vybudovat solární elektrárny. Z těch solárních elektráren se nic nevyrobí. Jenom v létě, půl roku, se z toho něco vyrobí, z čehož si ohřejete vodu maximálně teplou nebo na spotřebiče nebo na svícení. Což je 0,0 nic. Ano, ano. Na dobe jedna solární instalace 400 tisíc, vláda vám na to dá 200 tisíc. Obojí jsou vyhozený. Tak 200 tisíc těm lidem, kteří to mají, zaplatí ty ostatní obyvatele. Proto právě sloupá na faktuře ta regulovaná složka. Proto. A ono se z toho nic nevyrobí. A to je zase úmysl vlády. Takže elektřina tu nebude ani fyzicky a ta, co tu bude, bude příšerně drahá, protože tím to neskončilo. Tímto rokem 24. Bude další zvýšení 25, 26 ty regulované složky. Jo? Takže to je ta lumpárna, že to má ty dvě části té ceny. No? Takže já, když se k něčemu takovému dostanu, tak prostě řeším ty jednotlivé případy a snažím se nějak, máme to i na tom našem Jasanu, nezávislý, Jasan_nezávislý, tam jako to máme i napsaný, nebo já tam něco k tomu píšu, že teda teď doporučuji těm lidem, aby chvilku ještě počkali a řešili si to v březnu, protože bude další pokles cen plynu a elektřiny v
té nákupní ceny na těch burzách, což by se mělo promítnout do cen pro obyvatele. A myslím si, že ty dodavatelé, kteří reagují se zpožděním, k březnu dají další ceníky s nižší cenou. Ale zase, ty velký jako ČS, to bude zase minimální snížení a je potřeba hledat spíš takový ty střední dodavatele a takový ty nezávislí, který teda jsou schopní dát ty ceny, které víc odpovídají té burze. Když já to řeknu na tom plynu, zastropovaná cena nejvyšší v Evropě včera, jako vždy, kterou museli platit odběratelé, 25 korun na kubík bez DPH. Koukněte se na fakturu. Hmm. Toto je jedno číslo. Když toto skončilo, tak ty dodavatelé to snížili na 20, jo? Nebo třeba i k 15. Ale ta nákupní cena je teďka 8. Takže takový ty progresivní dodavatelé to dneska prodávají za cenu mezi 10 a 14 korunama. Ale u toho ČEZu to máte za 15, za 16 a tak dále, jo? Takže to je ta věc, že podívat se na fakturu, jestli tam mám cenu vyšší než 15 korun, okamžitě pryč od toho dodavatele. Vysvětlete mi, pane Štěpáne, ještě jednu věc. Paní Pekarová tady se holedbala, že se konečně Česká republika odstřihla od toho zlého Ruska, co se týče paliv, jo? To znamená plynu a ropy. A já jsem si nedávno na novinkách.cz přečetl, že se nám zvýšilo o kolik procent v letošní zimě, tedy 23-24, dovoz ruského plynu a ropy. Tak buď nám paní předsedkyně sněmovny lže, anebo jak si to mám vysvětlovat? No, je to tak, že skutečně z východu nějaký ten ruský plyn šel a asi jde, protože tady máte pravidla celoevropský, podle který, když si někdo jako obchodník koupí vstup do České republiky, tak vám sem ten plyn z východu dopraví a může to být rakouský obchodník, maďarský obchodník, nevím, jakýkoliv obchodník, který sem dodá plyn a ten ho sem dodá a ten plyn v té rouře je smíchaný. Hmm. Takže vy nevíte, kolik tam je ruskýho a jakýho. Teďka se ta vláda snaží, aby tady byl jenom norský plyn, takže to je ze západu. A naši bratři Němci co udělali? Protože jsou to naši největší spojenci. Ano. Tak nám zvýšili transitní poplatky opakovaně o stovky procent. To jsou kamarádi. Ano. To jsou přátelé. A pan Sikela, který toto celý zorganizoval, že můžeme mít plyn jenom přes Německo, tak si začal stěžovat. Představte si tu odvahu. Yeah. On vám říká, vy byste nám to zvýšili a to není správný. Takovýho máme skvělýho ministra. A z východu jako zákaz nikdo nesmí a takovýhle. To není pravda. Celá Evropa to dováží. Ten ruský plyn a ropu. Jo? Akorát u nás se to dodržuje, že opravdu tady to nikdo nesmí. Jo? Takže jako tady sem dodává jenom ty zahraniční, anebo se proláklo, že to byl ČES, který jsem vozil ruský plyn, jo? A že to byl E.ON a tyhle ty firmy. Jo? Takže to je zase ta lupárna, naši bratři západní, kteří nám měli pomoct, tak nás podrazili těžce, takže Sikela nám snížil bezpečnost dodávek, protože místo toho, aby byl z obou směrů a jedno jaký plyn, když jeden nebude, bude druhý, tak ruský odstřih, hurá, paní Pekarová, ano. Nemáme ruský plyn. Takže jsme si zničili bezpečnost dodávek. Máme jenom německý a ten bude ze zlata. A tak to má být. To je ta pravá politika. Musíme to těm Rusům natřít. To jsou sankce. A tohle dělá naše vláda. No ve všech to dělá. Taky my jsme největší pomocník Ukrajině, to jsem se dočetl. Česká republika je nejvíce na počet obyvatel dáváme největší poměr k počtu obyvatel pomoci Ukrajině. A teď jsem se ale někde dočetl, že jak k nám jde přes Ukrajinu ten plyn, takže Zelenský nám zvýšil poplatky dost drasticky za tranzit. Tak my mu tam dáváme peníze, my mu tam dáváme všechno možné a on nám zvýší tranzitní poplatky. To je kamarád. No. Já myslím, že tohle není pravda, jo? Že nám žádný plyn z Ukrajiny nejde. Jo? To není. On jde na Slovensko, do Rakouska, do Itálie, do Chorvatska. Takže jo? Ze Slovenska k nám už nejde. Ne.
Ne. To je právě, že k nám to jde přes to Rakousko, hospoda. Jo, a v Rakousku, ano, do Rakouska jde ruský plyn, ale taky jiný plyn, že z jihu a tak dále, jo, třeba ruský plyn i přes Turecko, tam se to někde všechno smíchá, taky tam jde norský, takže tady je teďka nejvíc toho norského plynu, jo. A to jsme slavní, to jsme slavní, sice nikdo nepřežije, ale ideově jsme naprosto čistí. Jo, takže já si nemyslím, tam je ten spor mezi Slovákama, Rakušákama, Maďarama, a tam Maďarama ne, ty to mají z toho Turecka, ale Itálie, Rakousko, Slovensko s Ukrajinou, kde Fico řekl, že teda nepovolí dotace Ukrajině, pokud nepovolí tranzit ruského plynu pro Slovensko. Jo, z toho začal poprask, jak je tohle možný, co je to za zlýho Fica, tohle to si dovolí, jenom Fico je státník, který bojuje za své občany, stejně jako Orbán, stejně jako polský premiér, jo. Takže ty všichni jako se snaží takhle, že ale víte, oni si to vyřešejí. Oni si to vyřešejí tak, že tranzit bude zrušený, my nebudeme mít ani kubík zemního plynu, ale Maďaři a teda Rakušané, Slováci, Italové budou mít takzvané občasné dodávky za jednotlivé kontrakty a poběží to dál. A tak to má být. My ani kubík zemního plynu za půl roku zjistíme, že Maďar a jiní dovezli 8 miliard kubíků, že, což je celá spotřeba České republiky z východu. A Rakušák taky. Jako tam, kdybyste zkusili říct něco proti ruskému plynu v Rakousku, tak dostanete klackem po hlavě. Tady to vodáce již u nás. Prostě oni koukají na to, aby přežili. Ano, ano, ano. Jo? A je jim to jedno teda, jo? Jo, takže ono je to, akorát tady je ta propaganda protiruská, protičínská. A ty lidi to skutečně berou, oni jak vymytý mozky, to opakují, oni tomu věří, že pomáhají Ukrajině. Ne, to je nástroj likvidace ekonomicky České republiky, tato propaganda. Jiný smysl nemá. A ty lidi to nepochopí až v té době, kdy už nebudou mít co jíst, nebudou mít kde bydlet a mužský budou ve válce. Pak to zřejmě pochopí. Bohužel je to tak. Poslední dotaz před přestávkou. Váš Jasan, já bych se k tomu potom ještě vrátil, ale velice krátce. Pořádáte stále setkání s eventuálními voliči a s občany za to vaše sdružení Jasan nezávislý? No tak my jsme toho teďka udělali hodně, protože to má takový největší vliv. Teďka jsme byli v Chotěboři, myslím, já nevím, 21. nebo kdy to bylo, kde byl teda plný sál asi přes 200 lidí a bylo to velmi zajímavé. Já jsem tam právě i na místě několika těm lidem pomohl s těma cenama, těma energií, jo. Stejně předtím v Čáslavi a já nevím, kde jsme byli všude, Nová Paka a Frýdek Místek a já nevím kde. A teďka budeme 1. března budeme u Sokolova Březová a pak 7. budeme v Klatovech. A vždycky je to samé, že tyhle věci, co se tady bavíme, protože jako do televize vás nepustí, do těch alternativních ano, že jo, ano, ano. Takový ČT a Primo a všechno tam vás nepustí, jako tam pustí jenom ty horodní, který poslouchají, tak jako takhle chodíme po těch lidech a vysvětlujeme to a takže ty akce jako pořádáme, dokonce tady je takový nějaký tlak, aby jsme šli jako ta naše strana Jasan do těch eurovole, protože jako nám zase vyčítají, protože já jsem řekl s Jandejským, že my jako kandidovat nechceme, že to necháme mladším, že jo, ale podpoříme je, tak prostě no a stutěj, abychom do toho šli, tak teďka váháme, jestli do konce března dáme těch 21 kandidátů za ten Jasan nebo ne a scháníme jako ty kandidáty ze spoda, ale ono se nikomu moc nechce, protože my jsme asi jediná strana, která říká, všichni, kdo za nás budou kandidovat, budou odvolatelní. My máme 12% programu Jasanu, jak vyvést ČR z krize a na 100% bychom to do roka dokázali. A na to máme mít těch 21 našich kandidátů, kteří to musí respektovat a podepíšou, že v případě, že to přestanou, tak budou odvoláni. Neboli to je ta přímá demokracie, odvolatelnost politiků. No, takže teď se rozmýšlíme, když vidíme, jako, jak ty lidi prostě jsou takový jako hloupí, nevědomí,
nezajímá je to, jo, že prostě třeba do toho ani nepůjdeme, jako když se přiznám, jo, že prostě řekneme, ne, my to nepodáme, třeba i skončíme. Protože tady to je zbytečný. Jo, tady to nemá smysl. Tak. Takže mezi tím se jako rozhodnu, říkám to upřímně. No. Pane Štěpáne, zůstaňte připojeným, dáme si teď 4 hodinky přestávku a ve 4.09 si zase ozvu a budeme si povídat dál, ano? Dobře, tak zatím. Zatím je po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána. Slyšíme se, pane Štěpáne? No, zdravím. Tak ještě jednou dobrý večer. Než se dostanu na otázky, které jsou na SMS-kách, tak jenom připomenutí můžete i volat na telefon 731 720 756 přímo do studia s otázkami na pana Vladimíra Štěpána. Ale já bych měl ještě jeden dotaz na váš názor, by mě zajímal. Hodně agresivní v těch sociálních sítích jsou ku podivu ženy, nebo dívky, nebo slečny, já nevím, ženského pohlaví zkrátka. Oni si neuvědomují, že při současně platném braném zákoně se uvádí, že na ty odvody administrativní můžou být volány i ženy od 18 do 60 let. Jestli pak to vůbec podle vás ty ženský chápou, že by i oni mohli být odvedeny? Já si myslím, že drtivá většina ne, ale jako já oceňuji, já když to řeknu, tak já když bych to měl posuzovat, jak se chovají muži, ženy, i ty starší, tak je tam jako dost teda mužů, který to zajímá, jsou aktivní všechno, ale velká většina jich sedí v hospodě u piva a povídají si a kritizují a přijdete tam a teď my má známe, jako a my všechno víme, jak to je s tím ukrajinským obilím, říkám. Tak dále říkám, co s tím udělat, na co bychom s tím dělali, no tak ono to tak je, no když to ty ženy teda na to koukají jinak, oni si uvědomují, že zvýšení daně z nemovitostí, tak jak byl ten návrh 22krát, a nebo teď to bylo jenom 2krát a už vidíme, co to dělá a bude to třeba 10krát, protože je jasný, že stát bude mít čím dál méně peněz, protože čím dál více toho bude posílat do zahraničí, čím dál více nás bude zadlužovat a musí se to splácet. Takže kde jdeme peníze? No, jednoduchý, lidi mají baráky, že? Ano, ano. Tak tady jsou české fabriky, no tak se k tomu dostaneme, všechno z národního, no ne, ono to bude přes krach. Krach státu, že jo, a přijde exekutor a ten všechno zabaví. Takže ty ženy si uvědomují a jsou závislí na té rodině, na těch domech a jsou teda opravdu jako aktivnější a nemyslím si ani, že by byly nějak agresivnější, spíš aktivnější. Ono je to zajímá, oni prostě přijdou, povídají, reagují. Ty muže taky, jako jo, ale řekl bych, že velká většina je ještě stále naučená, že a co já bych se na to staral, já půjdu na pivo a tam to probereme a zasmějím se. A ono to nějak dopadne, teď tady byla vždycky krize a ona vody, mě to nezajímá. Jo, takže to je asi rozdíl mezi nimi. No. Přesně tak, proto taky všude v západní Evropě ty lidé podporují ty zemědělce, ale já když jsem si četl po tém protestu těch zemědělců, tak ty komentáře, tak ty lidi na ně nadávali, jo, hlavně, podívejte se, oni říkají, že se nemůžou přežít, ale každý z nich má milionový traktory. Jakoby ty lidi nevěděli, že to je na leasing, že to musí splácet, aby vůbec mohli existovat. A každý z nich má určitě taky doma nějaký to auto, že jo, a nepotřebuje to k obživě, jako ty zemědělci. No, tak jistě, já myslím, že to tak je, že si neuvědomují, že to je prostě výrobní nástroj a když na těch polích mají něco, tam je problém to, že ty zemědělci, ono jich bylo v roce 90, jich tady bylo milion. Ano, ano. Teď jich je necelých 100 tisíc. No aby přežili za tu dobu, kdy ta vláda je víceméně tehdy po tom roce 90. řekli, máte 4x nižší dotace, do 10 let se to srovná, budete mít jako na západě. A ono je 30 let a je to ještě horší. Ano, přesně tak. Takže přesně tak. Oni se bránili tím, že jako oni jsou velmi schopní. Oni investovali, oni ty peníze investovali, oni si neberou
žádnou jako mzdu, žádný divi, jako třeba Jandejsek si za celou dobu nevzal žádnou dividendu. To, co je naprosto běžný, že ty energetiční baroni a solární, no ty vytáhnou prachy a všechny ty, bych řekl, řetězce a všechno, ty to vytáhnou ty prachy všema způsobama, tak oni to investují a aby přežili, no tak musí mít přední technologii a to se naštěstí daří, takže když já jsem se s nima bavil, tak oni prostě říkají, nás je sice jenom 90 tisíc, ale kdyby se ta vláda a ministerstvo zemědělství chovalo rozumně a podporovalo nás, tak nás 100 tisíc zemědělců uživí bez problému 10 milionů Čechů. Tak proč to nevyužijí? Ano. A místo toho, aby záviděli traktory a takové pitomosti, protože na západě taky mají traktory a ne jeden, ale 10 a víc toho majetku všeho, tak ale podporuje 90, jako v Německu teď bylo, že 95% lidí podporuje ty zemědělce. Ano. A že už není vlastně jenom stávka zemědělců, ale je to i dopravců, je to i hospodských, protože ty způsoby jsou stejný, zase pivo v hospodách, že jo, jak se zdražilo zvýšením daní a tak. Tak všechny vrstvy obyvatelstva, kteří pracují, tak dneska jsou proti vládě a jsou v těch stávkách, jsou v těch akcích. Když to u nás, ale to je zmanipulované. Ty lidi, kteří tady jako se vyjadřují, většinou podle mě ani neexistují. To je prostě zase uměle vytvořený, jak teda oni kritizují. To jsou lidi, kteří neexistují. Jo, to je část, jo, ale část, já bych řekl, že přes 50% jich jsou, to je výroba tady, proto jsou tady ty lidi tak bych řekl ohluplý, protože tady je obrovská fronta lidí, kteří vyrábějí takovýhle informace, dezinformace a cokoliv je, tak prostě píšou komentáře za někoho a nakonec, kdybyste se chtěl s ním jako pobavit, tak on neexistuje. Ano. Takže já to říkám tak, že co člověk slyší kolem sebe, nebo tak, tak oni řeknou, ano, nepovedlo se to, protože byli moc slušní, jo, měli by být tvrdší a oni chtějí být tvrdší na příští akci. Takže, jak jsem říkal, když ta vláda nevyhoví a nezruší Green Deal a nebude s nima jednat, třeba i o tom odstoupení vlády, která nás opravdu likviduje a zlikviduje, to je jistý, tak zkrátka už potom do toho půjdou natvrdou a budou taky rozhazovat ten nůj všude možně. To je docela možný, no, že jako k tomu dojde. No tak, jestli se ty zemědělci zmobilizují, tak určitě, ale víte, jak to je, jak to dělá ten ministr. On si koupí teď jakože tolik svazů zemědělských nesouhlasí s tou stávkou. Ano. No, to jsou zemědělci, kteří nic nepěstují a berou za to dotace. Za to, že nic nepěstují, mají mnohem větší dotace, než ty, kteří tu půdu obhospodařují, něco na ně pěstují a živí nás. Tyhle ty, kteří nic nepěstují, to je samostatný svaz, který podporuje vládu. No, bude by je nepodporoval. Nedělá nic a dostává prachy. Čo? Ano, já o tom vím. Takovýhle svazy je podporují a pak ta agrární komora, kde počínaje předsedou a všema těma lidma, tak prostě ty jsou navázaný na vládu a poslouchají. To je jako ve všech těch orgánech, ať už je to hospodářská komora a všech svaz průmyslu a svaz obchodu, všude mají dosazený loutky. A ty loutky je poslouchají na slovo, ta vláda, jinak by se do těch funkcí nedostal. No, jsou tam takový lidé, kteří to, tak on jako v čem má problém, proč ten předseda té agrární komory neřekne, ty zemědělci mají 4x nižší dotace, nelžete, já jim je zvýším, aby byli konkurenceschopní. Jo? On to neřekne, on neřekne nic proti těm řetězcům, že ta příčina skutečná zdražení potravin nejsou naši zemědělci, ale jsou to ty řetězce obchodní a nikdo jiný. On to neřeknou a kritizujou je. No tak takovýhle svazy, jako jsou tyto, podporují vládu a jsou proti těm zemědělcům, kteří něco vyrábějí. No tak to je pak těžký. Tak máme tady dotazy, tak já teda začnu prvním. Dobrý večer. Možná na to nevěříte, ale já ano. Mám podezření, že zatím, jak jsou Češi neaktivní, může být chemtrails. 3 roky nám to silně sypali na hlavy.
co když to mělo za úkol utlmit lid, když je teď taková divoká doba. Lidé jsou otupěli jak ovce, vše je načasované, píše Pepa z Ostravy. A ještě dodává, říkal jsem sousedovi, že se už 5 let nedívám na TV a on mi řekl, že ani on se nedívá, že se dívá jen na ČT24 a Moravce. Co po takových lidech chcete, píše Pepa. Tak nejdřív, co říkáte na to chemtrails? No tak, nejsem na to odborník, ale mnozí, kteří jako to sledujou, říkají, ano, sype se nám to na hlavu pořád. Ano. Jsou to těžký kovy, hliník, stroncium, já nevím, co všechno, aby nám to tady otrávilo půdu a tak dále. Jo. Dokonce se něco dává i do vody a ze všech stran. Že jo. Takže cíl je, aby z 8 miliard lidí tady zbylo 0,5 miliardy nebo miliarda. Ano, zbytek ano. se musí odstranit. A způsoby jsou různý. Válka na Ukrajině, poslat je tam mlýnek na maso, zejména mladý mužský. Konec. Nebudou děti a úkol je splněn. Že jo. Chemtrails, že jo, zbavit naše, nás výroby našich potravin, výroby naší energie, všechno dovážet. Víme, že ta elektřina nebude, protože ji nebudou mít ani jinde, takže ji nedovezem. No ale přesto vy tady všechno zrušíte. A to přesně vidíte, zrovna takto zemědělství, nebudeme tady nic pěstovat, budeme dovážet potraviny, kde se kvalita nekontroluje, co je plný jedů. Jo? A takhle, jako to je se vším, no takže to chemtrails je jenom z mnoha nástrojů a já si myslím spíš, že než toto, že to je asi dlouhodobý proces, že to je z těch vakcín, jo, proti covidu. Ano, ano. Že to je v těch injekcích, že a za prvé a za druhý, za další, teď je to zničené školství, teď ta mládež dneska už třicátníci i, to je prostě navočkovaný, jako 10 let si toho tady nikdo nevšímal, nikdo o tom nepsal, ale tam Komenský zmizel, tam je 78 pohlaví a děti mají spát s pedofilama a jiný věci, jo, a to je učej. Oni, mě říká ten náš kolega, který učí na střední škole, kdybych jim dal vynásobit 7x8 a sebral jim kalkulačky, tak to nespočítá. To je hrozný, no. Dovedete si to představit? Ne. A tak to je. To je hrozný. No, tak máme... Oni už si necvičí hlavy, oni už mají na všechno ty kalkulačky a tak. Oni si necvičí mozek, jo. Oni je neučej logicky přemýšlet nic. Tady to bude tak, že ty státní školy budou vyrábět podřadní lidi, to, co chce, tak ty globalisti, kteří akorát budou umět poslouchat, budou hloupí, budou dělat obsluhu těm vyšším rasám, jo, které přijdou, že jo, tak to dělají teda. To a pak budou nějaký soukromní školy, kterých není tolik a kterých si nikdo moc nezaplatí, kde bude normální výuka bez téhle ctech podivných jako šarát, jo, takže... Tak pane Štěpáne, takže, máme tady telefonát, tak já vemu ten telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, já vás zdravím, tady vás Moravy, zdravím i pana Štěpána a chci mu říct, udělal jste mě obrovskou radost tím, že pan Jandej se chce Vondru žalovat, protože já jsem to viděla a od té doby, kudy chodím, tudy si říkám, doufám, že ho bude pan Jandej se žalovat. Protože bylo to něco strašného. Já jsem to viděla, sledují partii, bylo to nechutný, kdy pan Vondra vytáhl a řekl, tady mám oxeroxovaný dopis, pan Vondra je kolaborant, a pan Vondra, omlouvám se, pan Jandejsek je kolaborant, já teda neumím rusky, jo, jinak toto je lež, protože pan Vondra má ve svém oficiálním životopise napsané, že umí rusky. Ano. Takže bylo to nechutný a fakt jsem strašně ráda, že pan Jandejsek ho bude žalovat, protože je to 2 roky stará věc a už to tehdy policisté vyvrátili, že ten dopis je jako podvrh. Ano, přesně tak. To se mě udělal radost a jinak chci říct těm zemědělcům, že samozřejmě našim zemědělcům by nejvíc pomohlo, kdyby se veškeré dotace v EU v celé zrušily a naši zemědělci by byli potom, si myslím, jako králové, protože dokážou vyrábět i vlastně s xkrát menšími dotacemi, než mají Němci, Francouzi, Poláci. Takže si myslím, že by potom byli velcí vítězové toho. Ale to určitě EU neudělá, protože vláda to používá jakožto mocenský nástroj k rozdělení. Že? Protože když malým podnikům a středním dá a velkým nedá, tak jedni budou spokojeni s vládou, druzí budou proti vládě. A vlastně tímto je to vlastně metoda rozděl a panu. Ano, ano.
No a tak jsem vám chtěla poděkovat, poděkuju za pořád, jenom říct tady ty informace a ráda si vyslechnu váš názor tady na ty mé názory a přeju vám hezký večer a budu poslouchat. Ano? Ano, děkujem. Tak děkuju, díky, naslanou. Naschledanou. Tak prosím, pane Štěpáne. A jestli na to můžu, tak já bych bral tu paní na ministra zemědělství. Tam je potřeba jenom zdravý rozum a ona ho má perfektní. Naprosto přesná analýza, kterou asi dokáže málo kdo, nebo já nevím už, jo. Prostě ano, je to tak, Jan Dejsek neumí rusky, v životě by ho něco takového nenapadlo, to je sedlák. Celá rodina věky věků byli sedláci. Na tom lpí a tohle dělá tak, jak říkám, on mě to vysvětloval, on má 7 druhů tak všelijakých obilí a všeho, což střídá, to vypěstuje, s tím nakrmí ten dobytek, zároveň tu půdu potom zvoře, dá tam přirozený živočišný hnojivo, to znamená, pak to zase roste, tým pádem tu půdu nakypří, takže když prší, tak ta voda jde dolů a nestejká někde, jako když se nevoře a nechává se to ladem, že to všechno odteče. Takže to je všechno, co je pro nás užitečný. Jo? A navíc z této půdy potom se vypařuje voda, která vytváří mraky, z kterých prší. Zatímco z těch všech solárů a hal a všeho, co se tady staví, jo? Tak montoven z toho vlastně to, co naprší, tam se to vypaří do obrovských výšek a vítr to zanese nad moře a tady to nesprchne. Takže to je strašně užitečný, že tento, bych řekl, přirozený proces, on na něm trvá, mohl by to dělat taky jenom za peníze a bez tohodle. Když potom vypěstuje, ať už má třeba těch pár set tisíc králíků, drůbeže a krav a všeho, že jo, tak to je v absolutně čistým prostředí, jako kdybyste byli v pokoji. Tam je čisto, tam je mechanizace, elektronika, automatizace, všechno čistý, všechno v pohodě, má to zdravou potravu. Potom teda on má svoje jatka, kde to zpracuje a potom má svoji výrobní závody, teda, kde to zpracují potom do těch salámů a všeho dalšího, masa a tak dále. Jo. To všechno je uzavřený řetězec a na konci je proto, potom těch 100 prodejen rabit, který jsou po celé republice, kde teda on prodává toto absolutně jako zdravý maso, že víte, že to je vůbec maso, že to je zdravý a že to je čerstvý. Zkuste si koupit něco v těch supermarketech, aby to bylo zdravý, čerstvý, abyste měli. Na tom seženete všelijaký nálepky, všelijakých žabiček a všechno, všelijaká chemie a já nevím co. A když potom máte to kuře a nebo to maso a teď to začnete dělat, tak vám z toho vyteče mraky vody. Když si uděláte to Jardejskovo, tak jako z toho voda neteče. Takže já právě to říkám, že manželka mi říká, hele, pojď se podívat, jo. Ten jeden masokombinát v těch východních Čechách, co já jsem tam dostal nějaký maso a takový uzeniny, tak to manželka rozbalila a náš kocour se mohl zbláznit. Ten to prostě rval papír a sežral by to. Potom jsme šli do supermarketu, že jo, taky tam kupujem, rozdělala šunku, kocour k tomu čusnul a odešel. No máme pěkně mrsnýho kocoura, ale ví moc dobře, co dělá. Tak říkám, perfektní výstupní kontrola do každé domácnosti. Jeste jenom to, co sežere ten kocour, jo. Ale ono je to pravda, jako to je normálně realita, jo, tohleto. Takže to vidíme, jaký je rozdíl mezi těma surovinama, který se takto poctivě udělají a tohle nám chtějí zničit. A tady nejde o Jan Dejska, tady jde o řadu dalších českých zemědělců, malých, velkých. Všechny chtějí zničit. Jo, takže ta paní mě velmi potěšila. Tak v krátké době to všechno se sumarizovala i s tím, že ten Jan Dejsek musí žalovat toho Vondru, když ten Vondra je loutka, když je to šašek, to víme. Že jo?
To je prostě člověk, který zase kandiduje do europarlamentu, nikdy tam nic nedokázal, akorát se prsí tam, žvaní, je v televizi stokrát za rok, že jo, protože samozřejmě je provládní, ale jinak je naprosto pro Českou republiku nepotřebný k ničemu, jo, jenom žvaní a pak nakonec vytáhne takovýhle dopis. Co to je za člověka, že jo? Jsem se trochu naštval, tak radši končím. On totiž jenom útočí právě na ty slušný lidi. Ale já jsem si vzpomněl, jak jste říkal, o ty, co nic nevyrábějí. Já jsem se asi před 5 lety bavil s jedním zemědělcem z uvozovkách, který má asi 30 hektarů polí, nic nepěstuje a dostává dotace za to, že nic nepěstuje 2000 korun měsíčně a má jedinou povinnost dvakrát do roka posekat to, aby tam nerostla ta lebeda, ne, ten plevel se nerozšiřoval. No tak samozřejmě, spočítejte si, kolik má peněz a těch 30 hektarů, na co by tam něco pěstoval. On to dvakrát za rok poseká a má vyděláno, že jo? No tak to je největší podporovatel fialové vlády, ano. A to je největší nepřítel Jandejská. No, přesně tak. Tyto lidé to všude, já nevím, jak se jmenuje, se to myslím Svaz soukromých zemědělců, nebo tak nějak. No tak to jsou přesně tyhle. Ano, ano. Tak mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Veliké poděkování pro pana Štěpána za jeho odvážná a statečná slova o naší smutné době. Bohužel národ už je odepsán, už nemyslí, už na to nemá. Všechny statečné zdraví, Michal 62. Potvrdil pan Michal 62 vaše slova. Je? No tak já si myslím další takový příklad někoho, kdo skutečně si zachoval zdravý rozum a ještě je založený tak jako vlastenecky, že mu ještě záleží na tom národu, to jako musím ocenit, ale bohužel se trefil asi do černého. No, jde o to, jestli ten člověk se ještě, jestli ten národ je ještě schopen se zachránit, když jako taková obrovská masa lidí už je dneska splacovaná tou šílenou demagogií až fašistickou, se dá říct. Ano, to je ano. Jednoznačný, že to je hnědá ideologie. Tohle tady bylo v 30. letech. I v 30. letech ten Hitler přeci říkal, musíme tady zničit výrobu, musíme ty Čechy odsunout pryč. Vždyť je to to samý, oni to jenom vytáhli ze šuplíku a použili to o 50 nebo skoro 100 let dál. To je úplně to samý. Kdyby si někdo mě to říkal, já jsem se na to díval, to je přesně to, co bylo v 30. letech. Německu, ve vztahu k nám, jo. No to je to, když se podíváte na německou vládu, všechno jsou to potomci SSáků. Ano, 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 všechno. Včetně Lénový, včetně Šolce, ministerského Halbeka, hospodářství. Tak teď tam ministra vnitra a dalších. Pane, takže jaká tam je vláda? Pane Štěpáne, teď a nám co někdo ve vztahu k nám, jaký má asi úmysly? Teď nám někdo volá ze Ženevy. Tak se to, že nám někdo volá ze Ženevy, se o něho objevilo. Takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Zdenka, já vás slyším. Já vás zdravím pana Štěpána a děkuji za jeho odvážná slova a jak pomáhá lidem. Já jsem se mu snažila psát ohledně, jestli by poradil, které, co teď si dát jako za ceny elektřiny, protože ty spotové ceny, ty jsou právě jenom na fotovoltaiky. A myslím, že teď je nějaký nový produkt, že jsou fixní ceny na měsíc, což je asi něco podobné a tím se obchází ty spotové ceny. Jestli by o tom něco mohl říct, nebo co je teda vhodné teď si dát za ceny. Dobře, dobře, poslouchejte v rádiu. Děkuji, naschledanou. Takže ono je to trochu jinak. To, co jste říkala, to není spotový, to je forward. Měsíční, kvartální, pololetní. To ne. Ale ty spotový jsou, že cena se mění každý den. A protože v březnu ještě bude klesat, tak když vy teď změníte obchodníka a řeknete mu, cena elektřiny byla 5000 korun zastropovaná, teď je na burze 1800, dejte mi dobrou nabídku na tu spotovou cenu. Jo? A já si dám spotovou cenu a tak, jak se bude měnit postupně, tak se mi bude ta cena vyvíjet. Takže já skutečně musím požadovat spotovou cenu a nebo můžu říct, helejte, dám si na rok smlouvu, ale ta cena bude odvozena od týhle nízký spotový, těch třeba 2000 korun za megawatt hodinu. Jo?
Tuto chci na celý rok, dejte mi ji obchodníku. Změna obchodníka, tohle po něm požadovat. Kdyby ne, tak když jsem se neozval, napište na pana Kapala a vyřídíme to spolu, jo? Já vám seženu i toho obchodníka. Dobře, děkujeme. Mám tady další SMS-ku. Zdravím do studia Beta, Svobodného rádia, vážené pány Kapala a Štěpána. Moc bych chtěl poděkovat panu hostu za fundované rady a komentáře a hlavně lidskost, která z jeho moudrých slov vyzařuje, ale zároveň i mrazí z toho faktu, že jen málo lidí, cirka 13%, se zajímá o dění v republice a píti se po pravdivých informacích. Děkuji velmi úctivě panu Štěpánovi za jeho postoj a osvětu, která není lehká. A přeji mu pevné zdraví a spousty síla elánu v tomto téměř sisyfovském snažení. Jste skvělý, Bohdan ze Slezska, a je tam spousta českých vlajek a prstů nahoře a dalších emotikonů. Takže, pane Štěpáne... Já děkuju za toto ocenění, ale v tomhle nejsem až tak pesimistický. Já myslím, že ta podstata problému je jedné. Těch 13% je těch aktivních, kteří se vyjadřují, dívají se na pana Kapala, na jiný, to je těch 13%. Ale dalších 40% sedí doma. Já když někam přijdu, do holictví, do nemocnice, kamkoliv, a někde sedím, tak pak přijde někdo a řekne, ale my vás známe, pana Štěpáne. Jenomže já jsem ve státních službách, já musím být ticha, já jsem tam, já nemůžu. Já mám hypotéku, já nemůžu, já vás slyším, já vás poslouchám. No, nebo vás potkávají lidi na ulicích, třeba říkají, jo, a tak, že teď už se začínají odvažovat, když už to je, že říkají, já bych si to dřív netroufal, ale teď za váma jdu, protože, jo, a teď ten problém a jak to vidí, jo, už se přestávají tak bát. Takže já myslím, že těch lidí, kteří už se orientovali, je bohatě přes 50%, ale oni to nepřiznají, oni sedějí doma, oni se na to koukají, to je to, jak jsem říkal, že to... KTV mělo 1 900 000 lidí, kteří se na to dívalo, na tu agra demonstraci těch zemědělců. Za jeden den, 1 900 000, za jeden den. To je krásný, jo. Plus ten Raptor, další 400, jo. Takže oni se dívají, oni to sledují, oni už to ví. To jak dneska jsem zrovna byl tady v Říčanech, že jo, tam ty hospodě, a já jim tam říkám některé ty věci a oni říkají, teď my tohle všechno víme. Hele, Franto, pojď, co bude zítra na fotbal? No asi přesně, takhle, jo? Ano, ano, dobré. Ano. My to víme a nebudeme dělat nic. Jinak máte pravdu, protože my jsme se na KTV, na tu demonstraci dívali taky na KTV Live, jo? Takže věřím tomu, že tam bylo hodně lidí, aspoň to bylo vidět podle těch smajlíků, podle těch nanem. Ale mám tady další. Zdravím do Svobodného rádia. Ten problém, a to je velmi docela závěžný, o tom bychom se měli popovídat. Zdravím do Svobodného rádia. Ten problém s vymitými mozky není u lidí jen mladých, ale hodně silný je i u lidí starších. Vidím to u svých nejbližších, kteří ač narození ve 30. až 50. letech nejsou schopni si udělat vlastní názor a ani si nechtějí něco ověřit a místo toho akorát tupě papouškují mainstream. Bohužel, takových lidí je dneska hodně a bohužel, i když to nikomu nepřejí, bude jich ubývat, protože drtivá většina těchto lidí se mimo jiné nechala naočkovat proti covidu z Moravy, zdraví Stanislav. Takže, pane Štěpáne, prosím. No ne, je to tak, jo, já věřím, ale... Zase bych řekl, že když třeba my někde mluvíme a je tam třeba tak 200-250 lidí a podíváme se do auditoria, tak dneska je tam třeba 80% lidí, kteří jsou opravdu starší než 50 let a 20 je mladších. Před rokem tam bylo 100% starších. Takže se to začíná trochu měnit, už i ty mladí nebo tak se hlásejí i aktivně a chtějí spolupracovat a ví, jo, už jich je daleko víc a šíří se to mezi nima. Ale je pravda, že i u těch starších spíš jako jsou zvyklí, že co je v novinách a co je v televizi a co je v ČT, to je pravda, protože to řekli v televizi, napsali, dřív to bylo v Rudým právu, teď je to v nějakým právu jiným, jo, tak a co je na Seznamu, to je pravda a tak, takže to je pak těžký, no, tak co s tím, jako, no, já nevidím co, než jakože takhle jezdíme mezi ty lidi, přesvědčuje a pak vždycky slyšíme, ale to my jsme nevěděli, to nám ještě nikdo neřekl,
Jo, a tak, no, tak nějak to takhle rozšiřovat i po těch, a my jsme právě říkali, kdyby ti, kteří, jako bych řekl i tento pán, no tak proč ty lidi se nezdružejí takhle do to, co my chceme, do nějakých tisíce regionálních center, s kterými bychom komunikovali a který by ty naše věci posílali a oni to budou posílat dál, jako jo. 1000 lidí ještě třeba obsáhneme a můžeme posílat a komunikovat a každý z těch tisící musí mít zase 1000, aby teda pak se to dostalo mezi miliony, protože do té české televize nebo novy nebo jinam nás prostě nepustí. Jo, to je prostě ta demagogie, ten totalismus, ten jediný špatný názor, ten musí být slyšet všude, akorát 100krát trochu jinak. Falešní redaktoři, kteří neexistují, píšou články, nebo se vůbec nepodepíšou, jo. To je celý organizovaný takhle. No tak potom se nedivme, že když to mají ty lidi ze všech stran, podívají se na noviny, podívají se na Seznam, podívají se na ČT, jo, tak potom nejsou schopní pochopit, že to celý je obrovská lež organizovaná, že to je obrovský celek dezinformací. Přesně to, co oni vykládají o nás. Oni jsou dezinformátoři. Ano, ano. A úmyslně. Jo. No, bohužel je to tak. No. Víte, pro pana Stanislava, já už jsem starý chlap, je mi 75 a mám spoustu známých. A vidíme mezi nimi rozdíl. Mám spoustu známých, kteří mají vzdělání a mám spoustu známých kamarádů, kteří jsou dělníky. A vidím tam podstatný rozdíl. U těch kamarádů a známých, spolužáků a tak dál, kteří to vzdělání mají, tak ti jsou zvyklí si hledat informace a hledají informace a jsou v obrazu. Ti lidé, a jsou to dobří odborníci ve svém oboru, kteří pracovali v těch dělnických profesích, tak ti jsou právě navyklí, že to, co řeknou v rádiu, to, co se napíše v mainstreamu, takže to je svatá pravda, nejsou totiž zvyklí si ty informace vyhledávat. Oni na to neměli čas, oni pracovali. A to je ten rozdíl. Ti lidé, kteří nebyli zvyklí si hledat informace, tak když jim řeknu, poslouchej svobodné rádio, a on řekne, proč bych to poslouchal, já si to přečtu na Seznamu. Ti lidé, kteří mají to vzdělání, s kterým já jsem třeba studoval, tak ti říkají, já tě poslouchám. A nejenom tebe, já si poslechnu i jiné a hledám si ty informace na tom internetu tak, jak potřebuju. To je přesně ono, co bychom měli působit na lidi, aby se naučili s tím internetem pracovat nejenom na hry a na zábavu, ale hledat si ty informace. A druhá věc, my ještě jsme museli umět řeči, takže my si můžeme, teda moji vrstevníci, najít ty informace v originále na jiných těch webech. Dneska ty lidé umějí jenom anglicky, žádnou jinou řeč už se nemusí učit. A takže se třeba nedostanou k rusky psaným webům, protože azbuku neznají, nikdy to neviděli ani, ale ani německy. A tam právě se dozvídají ty lidé, kteří to umí, znají tu řeč, tak se tam dozvídají informace, které se u nás nedozvědí. Je to jenom, pane Stanislave, o tom vůli a umění hledat si informace i jiné než ty oficiální. Asi takhle bych to řekl. Pane Štěpáne? No, tak s tím se nedá než souhlasit, tak tomu není co dodat, jo, no. Je to pravda, no, to, co říkáte, určitě. Já se o tom, ale jsou taky lidi, hlavně v mém věku, který říkají, mám jednu velmi jako známou kamarádku, už jsem se ji teraz neviděl dlouho, která mi říkala, já se o to už nestarám, já už chci dožít v klidu, tady si budu hrát na zahrádce a s vnoučaty a co já bych se do toho stejně nic nezmůžu. No a nakonec jsem potom se ptala, ona ani nechodí k volbám. To je to nejhorší. A teď si vemte, zeptám se vás, pane Štěpáne, co říkáte na alternativní média, ve kterých se říká, že český národ je degenerovaný, že český národ je odepsaný, že nemá smysl chodit k volbám. Jo? A lidi ho poslouchají a říkají mi potom,
No na co bychom chodili k volbám? Když to stejně blbě dopadne. A já jim říkám právě proto, že hodně lidí, 40 až 45% lidí k volbám nechodí, ale potom nadávají. Jo? Takže to jsou i alternativní média, která zasévají tu, já tomu říkám defétismus, tu nedůvěru k tomu, co ty lidi můžou. Potom mi taky říkají, no co já zmůžu? Já říkám, lidi mají jedinou možnost změnit politiku a směřování země, a to jsou volby. Pokud si to neuvědomí ty lidi a volí tak, jako se volilo poslední troje volby, no pak půjdeme do hajzlu, abych to tak řekl. Pane Štěpáne, co vy na to? No, je to krásně někde, když jsme taky někde takhle mluvili, tak ty organizátoři tam na tu pozvánku napsali: já sám nic nezmůžu, no, říká milion lidí. No, ano. A to je přesně, milion lidí říká, já sám nic nezmůžu, takže nic dělat nebudu. To nemá cenu, že jo. Ale zase na druhou stranu, když si vemete, tak jako koho oni mají volit, tak někde v Polsku mají nějakou tu stranu národní, na Slovensku teď objevili Fica, který chce něco změnit a národně orientovanýho, o Orbánovi ani nemluvím, že jo. To je celkem jasný, ale koho mají volit tady? Jako když to člověk veme, tak co je to Fiala a Babiš, to není zrovna velký rozdíl podle mě. Teď ten Babiš opravdu odsouhlasil Green Deal a všechny ty věci on vydělal na covidu. Jo, on na tom bude vydělávat. Jestli on se dostane k moci, tak to je stejný jak Fiala, jenom v bledě modrým. Jenom zabalený do takových, bych řekl, že to bude tak jako v růžových mašličkách, ale odsouhlasím všechno, prostě ty Evropské unii. Protože on vydělává peníze a to je tak, co ho zajímá, jo? Bohužel teda. Takže koho mají volit, jo? Tak pak tam byly takový, každý volby vzniká nějaká strana, která jakoby má odlákat ty lidi, kteří jsou nespokojení, aby je volili. A jak skončí volby, tak se otočí a přestane komunikovat a jde s těma provládní máš. Já nechci jmenovat ty strany, ale každý volby jsou a tyhle volby, co budou už tady, taky taková byla. Jo? Moc zatím neuspěla, že jo, takováhle nová. A, takže jako koho ty lidi mají volit, jo? To je pak těžký. No, tak my jsme něco založili, jako že úplně nezávislí odborníci, že do funkcí se nehrneme, prostě chceme, aby ty lidi sami si zvolili svoje a šli do těch funkcí. Ono se to moc nedaří, že ty lidi jsou pasivní. Ono se jim do toho nechce. Jo, prostě smyslej si, že na to nemají a tak dále a tak dále. No a tak jako pak, když jsme se chtěli spojit, i tady pár stran se dalo dohromady, že se spojí, aby nepropadly hlasy. Říkám, výborně. Tak jo, takže my máme tak 12 bodů, abychom stát z té krize vytáhli, zemědělství, průmysl, voda, ekologie, všechno, školství, obrana a tak dále. Všechno jako 12 bodů, který máme ve stanovách jasno. Plus máme to, že naši kandidáti budou odvolatelní, když to nebudou volit. Tak, přijměte to a my vás budeme podporovat. No to ne. Říkám, sakra, v čem máte problém? Proč ne? Jako, no to ne. My jsme pro přímou dobu, ale ne. Nikoho zavazovat nebudeme. No tak neboli, udělali 5 stránek nějakého programu, který ví, že ho nikdy nesplní, jenom na oblbnutí. Tak mi řekněte, teda já si totiž myslím, že ty volby už nás nezachrání, jo, ale že jediné, co nás zachrání, je to povstání toho lidu. Že půjdou do ulic, že tady bude 500 000 lidí, kteří budou dělat bordel takovou dobu, až to tady vzdají ty hoši, kteří tady jsou. To je něco, jak byl rok 89, který třeba byl organizovaný, jak se říká, což je asi pravda, ale v těch ulicích byl ten milion lidí a v každém městě. A ty politici nemohli ani na ulici. Jo? Ty, který, že jo, to byla vlastně taky ekonomická záležitost. Ten socialismus vlastně skončil tím, že ta ekonomika byla úplně zničená. To přestalo všechno fungovat. Jo? Tím pádem tady byla velká nespokojenost a když byla nespokojenost, tak se přitahovaly uzdy a cenzura a všechno, že jo, byla čím dál větší, no až to teda prasklo. No a teď je to samý, že jo. Ekonomika jde úplně ke dnu
Ale cenzura, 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 udávejte svoje spolupracovníky, jo, a tak dále, lžete a já nevím, co všechno, čemu nabádají, teď jsme na tom úplně stejně. No tak jak dlouho to ty lidi vydrží, když už jim prznějí děti, ničejí potraviny, likvidují průmysl, připravují je o práci, máme skoro nejhorší ovzduší, máme plno rakoviny, jo, stejně jsou v klidu a nic se neděje. Tak až tady... se zvednou, až bude nějaká ta poslední kapka a to třeba bude ta mobilizace, že najednou bude 400 tisíc lidí do války na Ukrajinu, tak ta asi se proberou pak, jako jinak ne, nebo to se říkalo, zdražej pivo, postanou, no to ani náhodou. Udělají tady 70 pohlaví a rodiče můžou přijít o děti, protože nějaká komise, jako to bylo dřív, řekne, oni nejsou schopni vychovávat děti, tak je svěříme neziskovkám. No a co ty s nima udělají, to víme. Přesně Sorošovy neziskovky, že jo. A takhle je to se vším, s těma potravinami. Všichni víme, že to je rakovinotvorný. A že to český obilí se pálí někde skutečně na výrobu tepla, nebo ano, to, ano, to, to ukrajinský musíme spotřebovávat. Nebo i likvidační zcela. Víme, že co nám sypou na hlavu. To už jsme se o tom bavili, jo. Jako co dávají třeba do vody, a nebo všechno, na co člověk šáhne, co jí a všechno, jo. Stejně všechno v pohodě, nic se neděje. No tak když je to ta... A to je jenom včera, jinde ne. To je jenom v tomto státě. Tady mám poslední dotaz dnešního pořadu. Dobrý večer, pánové. Pane Štěpáne, co říkáte na tezi, že očkování Pfizerem začíná nést následky? Často sledují, jak umírá mnoho a mnoho mladších a mladých lidí na zánět srdečního svalu nebo jiné trombozální nemoci. Dotaz je, myslíte si, že to očkování má opravdu za účel zlikvidovat lidi? Ptá se posluchač Pepa. Já jsem o tom přesvědčený na 100%. Že to je jeden z těch nástrojů, jako je Green Deal a emisní povolenky v ekonomické oblasti, tak tady v té oblasti, té zdravotní péče, je tento nástroj vymyšlený, jako teď dneska i 100 lékařů světových žaluje právě toho výrobce Pfizera, některý už jsou ve vězení, probíhá spoustu žalob na toto. Uršula Lejenová, která tam pobrala stovky miliard za to. No, ano, ano, manžel její. To, ta taky byla žalovaná. Ta novinářka, která jí měla dostat do basy, záhadným způsobem zemřela. Ano. Měla předložit důkazy, že jo. A to znamená, tady to je i včera už jsou taky žaloby. Na to, že se lidi domáhají ty zdravotní problémy. Já taky mám kolem sebe spoustu lidí, když si vemte, jestliže někdo prodělal rakovinu, tak říkají ty doktoři, téměř na 100% se mu vrátí. Ano, ano, ano. A já to vidím kolem sebe, že to je pravda. Já taky. Jedno za druhým, jako opravdu, jo. No tak není to úplně asi na 100%, ale znám spoustu těch případů. Nebo říkají lidi sportovní, ale právě i ty mladí, jako jo, že zkrátka najednou mají problémy dýcháním nebo s pohybem, nemůžou spát. Ale to nejsou jenom infarkty, to jsou i mozkové mrtvice. Všechny tyhle nemoci, jako jo, které jsou tím způsobený. Co oni do těch vakcín nám dali, jak se říkalo, že to je ABC, kvalita, jo. To, tak já to mám taky jenom z doslechu, tak to nechci tady rozšiřovat a někoho přesvědčovat, protože jako samozřejmě je to názor taky z toho tisku, jako všichni čteme, z toho nezávislého, právě i toho zahraničního západního, kde to píšou. Jo, že je to podle mě na 100% jistý, že jsou tady velmi závažné zdravotní důsledky v důsledku té vakcinace. Já znám několik lidí z okolí, kteří se nechali oočkovat a už tady dneska nejsou. A dokonce na úmrtním listu ty lékaři dlouho ho nevystavovali, protože nevěděli, proč ten člověk zemřel. Jo? A takže, nebo jiný, nechal se ze velkou slávou uvočkovat, byl to sportovec, bylo mu 60 let, jo, a říkám, jezdil na kole, tenis hrál, nekouřil, nepil, žil zdravě, no a ten vám
z ničeho nic si večer na Silvestra posledního šel vyčistit zuby, nebo na Nový rok, na Silvestra byl ještě venku s kamarádama, pouštěli nějaký ty rachejtle, na Nový rok stál, čistil si zuby, dlouho nešel, manželka tam přišla, on tam ležel mrtvej. No, jo. To jsou ty příhlpady toho dáhlýho úmrtí. Ano, říkají, přesně tak. A ono to hop... Zdejně najednou pavne a je mrtvej. No. A ono to, těchto případů je hodně právě, a to se jich spoustu nedovíme. Takže no jistě. Já jsem o tom taky přesvědčený a proto jsem byl zásadní odpůrce, my teda všichni tady u nás ve Svobodném rádiu jsme byli zásadní odpůrci té vakcinace, nenechali jsme se nikdo opíchat a když chtěli uzákonit, že ty důchodci se musí nechat povinně, jak to chtěl Babiš, tak jsem říkal, mě k tomu nedonutěj. Hmm. No, máme, to stejný, tak, no. Máme stejný názor. Tak, pane Štěpáne, máme 21. hodinu. Já jsem moc rád, že jsme se domluvili, protože vaše pořady jsou opravdu, jak to tam psal pan Bohdan ze Slezska a další, Michal 62, tak jsou opravdu velmi, velmi, řekl bych, přínosné a lidské. A říkáte to všechno tak, že tomu každý rozumí. Takže já vám přeju, ať se vám ve té vaší nelehké práci daří a já se za nějaký čas zase ozvu a zase si tady popovídáme takhle, ano? Děkuji, rád přijdu, těšilo mě. Nashledanou. Dobrou noc. Dobrou. Tak, vážení přátelé, a zítra od 19. hodiny tady budu mít člena bezpečnostního výboru parlamentu, teda sněmovny parlamentu České republiky, Radka Kotena, kde se budeme bavit nejenom o tom, jak zametají ta vláda a policie se sněmovnou a s poslanci, ale o jiných dalších věcech, které se na nás chystají právě v poslanecké sněmovně, včetně návrhu Evropské komise, aby bylo veškeré kritizování, jakékoliv kritizování Evropské unie trestné. Takže o tom všem si budeme povídat zítra s Radkem Kotenem. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji vám krásnou, klidnou, dobrou noc.